Významné výročí oslavila základní škola Lužice. 3. červnovou sobotu se na školním dvoře sešli místní pedagogové spolu s žáky, jejich rodiči a zástupci obce, aby společně vzdali hold 110 letům působení zdejší školy. Pro nás je historický rok 1908, kdy byla postavena tady ta budova školní. Zajímavé je, že ta budova se stavila pouhých 11 měsíců a vyřešila vlastně tu situaci, která to byla. Vznikla tady moderní budova s 8 třídami, dokonce i s bytem, takže ředitel tady bydlel třeba ve škole. Co se týče dalšího vývoje, tak tou změnou zásadní byla v roce 1993 přístavba, kdy se vlastně přistavilo křídlo tady budovy, těch žáků nám pořád přibývalo, takže bylo potřeba tu budovu rozšířit, vybudovat tady odborné učebny, takže to se podařilo v tom roce 1993. Součástí slavnostního odpoledne byly projevy ředitele školy Miroslava Hunči, starosty Jaroslava Kremla a místostarostky Jany Ambrožové. V dnešním slavnostním odpolední samozřejmě promluvil ředitel naší školy, pan Hunča, a potom jsme pozvali na vystoupení žáky naší školy. Jednak to byly z pěveckého kroužku od paní učitelky Havránkové a pak to byla dětská cymbálová muzika. Ne všichni byli žáky naší školy, ale ten začátek a původ dětské cymbálové muziky je tady u nás v Lužicích. No a potom jsme dali slovo panu starostovi a paní místostarostce, která ocenila a ohodnotila práce výtvarné a literární a fotografickou soutěž jsem si vzala na starost já. Pane starosto, mohl byste nás blíže obeznámit s knihou Lužice ve 21. století a jakým způsobem se do ní zapojili místní děti? Tak ta kniha Lužice v 21. století v jedné části dokumentuje tu skutečnost, která už se odehrála, to znamená těch prvních 18 let a v té druhé části se snažíme nastínit, kam by ty Lužice se měly ubírat a samozřejmě pokud se chceme zabývat tou vzdálenější budoucností konce toho století, tak se dá asi těžko něco předpovídat vzhledem k tomu, jak bouřlivý je vývoj poznání a jak se rozvíjí všechny technologie, takže už tady z tohoto se snažíme tu knihu dělat jako takovou vizi o tom, jak to 21. století bude probíhat. Aby jsme se co nejvíc přiblížili té realitě, tak jsme samozřejmě do toho zapojili i tu mladou generaci, která není zatížená tím poznáním let minulých a její ta budoucnost podle mě jasnější než třeba nám. Takže děti základní školy se zúčastnili výtvarné soutěže, fotografické soutěže a snažili se nějakým způsobem vyjádřit, jak si představují, že ty Lužice budou za těch 100 let vypadat. Myslím si, že to bylo pro nás, pro všechny velice milé překvapení a to pojetí od těch dětí bylo nečekané, ale velice pro nás příjemné. Spokojenost nad svými žáky vyjádřil také ředitel základní školy Miroslav Hunča, a to nejen ve výuce, ale také při realizaci školních projektů. Ale já myslím, že děti jsou šikovné pořád, že to předvedou třeba i zítra na té naší školní akademii, že je to moc vtipné, veselé. Anděl Páně, tady to téma, které jsme pojali s Petronelem, s Uriášem, velice vtipné a je to vlastně záležitosti našich deváťáků a paní učitelky, která učí mediální výchovu, tak bych jim za to chtěl moc, moc, moc poděkovat.